jsem moc ráda, že se vás tady tolik sešlo a jménem bučovických výtečníků vám děkuji za takový účast a dobře se bavte. Bordovský penzion. Já bych si dal, já jenom zavolám Jarmilce, na si to určitě rozmyslí.
Ty si ho zasloužíš. Ty ano. A co já? Já jako ne. Kape, radím ti dobře, zahnu ten telefon, vypomni se na Jarmilu a jedu pensionu pod Pařezem a užiju si svobody. Ale s kým tam pojedu, chápeš to? Všechno je zaplacené, ubytování, správa, no prostě úplně všechno. Další. Já chci někoho sebou. Další chlapče ušatá, prostě mě nebudu zoufalec. No užívej si sám, že si tady běhá miliony po mně. Chápeš to? Já prostě nechci, aby ty peníze propadly. Já prostě chci někoho sebou a basta. Ženskou, žádné. Ale to je jedno. Ženskou, chlapa, klidně orangutana, jenom ať to nepropadne ty prachy. Orangutana se ti zachtělo, jo? Tam ti plešatá, no tak dobře, a bude si na orangutan. Víš, že máš hodný žet? Pondělí, to už je za dva dny. Dva dny, prosím tě. Chceš tak rychle někoho sehnat. To je zbytečně moc času, dva dny. A víš to, nech to všechno na mě. Za jaký to na hodnicích, strejda Šimon se o všechno postará. Důvěřuj mi. Trejínko? Počkej, tu ne. Trejínko? Žor, prosím tě mezi nás. Máme to vyvážný. Ne, já se myslíš, má kojce naše rosníčko. Takže na fyziku, jde to až potom. Prosím, to má tě hned vykamažit, okamžitě do toho. Aha, snoubenka, vlá, snoubeneš na startu, ale tím. Trejínko? Rosníčko spadněla ze zahrádky nemusičné. Máme na to vyvážný dotaz? No, nechtěla bys tady, prosím tě, jen. S Leoškem do penzionu. Leoškem? Nikdy! Ne, no, vidíš, nemá čas. Tak jenom se zahrátí nebo se či nevím, kde si to rozmyslel. No podívej se na něho, hele, dinovka, bujně a je svěží a ta chlupatá hrubá teka nemá nikdy zmíště, to bylo určitě na mítka. Ale ne, vidíš, že nemá zájem. Nemá Hedvika náhradní utěrky. No, co? No ptám se, kde má Hedvika náhradní utěrky. Ty tady nabízím Leoše, a ty chceš tím těm náhradní utěrky, no tam dole po skříni, já nevím, já tady. Někde tam dole po skříni to je. No ne, zkusíme najít někoho jiného. A vidíš, že nemá zájem. Nechci si to náhodou rozmyslet tady s Leoškem, no je to úplně úžasný chlap, jako. Ale je to tam dole, prosím tě. Ale nebudu mít tady jen zvuka. Prosím tě, ne. Šimone, Šimone, pozor. Baví se dobře! Ježimara! Máte jen regíny! No prosím tě, to není tak, jak si myslíš, to je pojímavé. Jo, to je pojímavé, to je. Tak, proč si nenažel? Já jsem nenažel na ní, já jsem stál vedle ní, a to je markantní rozdíl. To je obrovský rozdíl, tady stát vedle ženské nebo žita ženské! Ty jsi ho měl nikdy nešáhat? No Jovo, ten tvůj cukrový plec se mi nesmí ani dotknout, on mě neosáhal, on mě... Co? On mě vnucoval Leoška! Cože? On mě nevnucoval! Šimon mě standardně nabízí. Zavadí se, ty jsi sedí, nebo tě věc zpěnu za to tvojí Jarmilkou! Co? Jarmilka už není moje! Ty bylo nejlepší rozhodnutí v jejím životě, že jste odsekla! To věřím. To ti teda pěkně děkuju! To teda nemáš za co! To vážně věřím, jako... Hedviku, to by snad pan Rála to dostal, nebo co? Hedvika nesnáší takové, co si lahejme kamarádkou přes doupenky. No hele, ne, na slovo, ne na kamarádku, ale vedle jí kamarádky, vedle jo. Hele víš co, včetě během, ale podívej, celý jsem se obsypal. Ty jsi prostě jako jeli na mě. Prosím tě, nebo teď se hádám já. Jo. To je neuvěřitelné. O práci stojí a my ho spadne s vámi jedinu. Cože, já nikoho nesvádím, já nikoho nesvádím, to ty na mě pořád svádíš, že nestíháš. Co tak nestíháš, víš co, tak se na to všichni vykašleme a půjdeme na pivo, no. Ty chceš jít na pivo? Jo. Já nevím, kde mi hlava stojí, ty chceš jít na pivo? Ale on nechtěl jít na pivo, on chtěl... Prosím tě, na pivo, já moc dobře vím, co chtěl, on mě chtěl standardně na švát. Na švát? Já jsem tě chtěl na švát. Ty si založíš patentový úřad, tak klidně! Jo, jasně. Já si něco založím. Já si něco založím a ty jsi...
nebude. Prosím tě, nepovídej. Nepovídej, co z tebe ještě nevypadne. Dobře, nelíbí se ti obdací, nelíbí se ti svatba. Nebude žádná svatba! Nebudou žádné zásluhy! Ale no tak. Eriko. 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 Eriko, buď ráda, že nemá zbrojní pás, abychom se tady rázem ocitli všichni černé trojice, všichni, úplně všichni. My jsme Hoškem. Říkám, že všichni, tak všichni, žádný poškození. A proč zrovna my? Tak, no hlavně, že se tady máte všichni rádi, jak se tak dívám. Ne, tak to bych si nedovolil. A na žádnou dovolenou s tebou nejedu! Co? S tebou teda ne! Víš co, já se tě neprosím. Já se tě vůbec neprosím, co? Já se tomu nikam nemusím jet. Já se tomu nemusím. Já se prostě sám o sebe budu postarat, víš? Já už jsem velký. O mě se vůbec nemusíš dělat starosti. O mě se vůbec nemusíš. No. To je škodu? Já bych měl kruk. No, co je? Tam penzion pod Pařesem jsou dvě místa, že? No ano. A my to zháníme, to druhý je volný. Takže jeden je volný, že? No. Haha, tak teď už není chlapé, no. No si to ten chlapé, že on to slíbil. A právě jsem tím sedal, přímo prvotřídní společnost. A podívej, hled. Ne, tebe. No. No dobře, ale ty jsi mi slíbil orangutana. To je jako zábavu. Ale to je jako zábavu, oni to nechci. No prosím, no tak si jeď celé hoště, já budu konečně volná. Regino? Ano? Ty musíš v pondělí do zaměstnání, viď? Ne, tady je zavřený. No tak to je dobře, protože právě jsem ti sehnala prvotřídní dovolenou. Se mnou. No to není zrovna nejlepší nápad, co tam spolu bude dělat, štrikovat? Neba! Hlavně když tam nebude tady ten snoubenec! Ha, co by tam taky dělal s takovou snoubenkou na baterky, ha? Vidíš, že Regino teď ohrnujel? A jak byl tenkrát šťastný, když jsem zvolila k zásluhám. Šťastný jo, šťastný. Haha, takových zásluh já můžu mít. Tustik. Ty je už byl psychiatra. Jo, myslíš toho, co ti chtěl poslat do Cvokauzu, no jo? No, tenkrát jsem nespoň to s tebou. Ty zásluh, ty, tak smíchu prostě. Smíchu jo? Pane, smíchu. Leošku. Jak dlouho budeme tu penzionu pod Pařesem? No zaplaceno je na celý týden. A týden, výborně, týden, víš co? Tak týden, do týdne kůže. Hedviko, moje bývalá slovenko, do týdne se třikrát zaslubím. Třikrát, a? Třikrát a slovy? Třikrát. A prosím tě, nenech se vysmát. Tak hloupý už nebude nikdo, já jsem byla ta první a poslední. Dneska je sobota 12. září. A takže v pondělí 14. září odjíždíme, takže pokud mě hlava nemáte, tak na sobotu 20. září slovnostně přísahám a oznamuji svoje druhé zásluby. No a jestli bude víc, tak to bude příjemná prémie. A už mi dej pokoj. Počkej, Henriko, Šimon si chce vsadit, tak mi udělej tu radost a vsaď se s ním. Třeba něco vyhraješ. No, třeba vážně něco vyhraješ. Haha, není to pič, protože vyhraju já. Nebuď si tak jistý, Šimon, nebuď si tak jistý, ale dobře, takže říkáš, že za týden 20. září budeš mít tvé zásluby, souhlasím. Naprosto. Dobře, a když ne, tak se pak do měsíce oženíš tady s rodinou. Cože? No a ty skočit máš, takže. Vstupujeme na Vítka. Berte, nebo nechte být. Hedviko, proč mě do toho táháš? Chceš mi zkazit celý život tady s tím zapomenutým neandertálcem? Neandertálce mi šlo, tak jestli já jsem neandertálec, tak ty jsi ani nevylezal z moře. Tak tady jde. Nemrdi, ty mi štěl pomáří. Prosím tě, tady já. Nemám mě provokovat. Dobrá, já s podmínkami souhlasím. A doufám, že tu sásku prohraješ, Šimone. Já si tě vezmu. Klidně. Ale ty budeš mi peklo, já jsem mi peklo, bráre, peklo! Víš co? Dobře. Posluj si, kdo má Tomáš jistě zakázaný. Protože já s těma podmínkama souhlasím, jo? Pane, a teď si řeknu já svoje podmínky. Tak posluj. No tak, když dokonce, když vyhraju já, což samozřejmě vyhraju, tak se dokonce října tohoto roku dáš tady za Leoška. Cože? Ale mě se určitě o to jadnil, tak bych si dělal. Leoška, ty jsem spal!
co? Dej mi pokoj, to ty jsi tady začala s Elinou, ha? Pak se pustím. Jo. Dobře, máš to mít, já souhlasím, protože ty stejně nevyhraješ. Co říká Leošek? A já, co říká Leošek? Leošek souhlasí. Leošku, je mi to upřímně, ale opravdu upřímně líto, ale právě mě tady chce stavit tvou budoucí snoubenku a manželku. Najítko, běžte k sobě a podejte si ruce. No vy ty přistupujíš, Leošku, budeš svědkem velké sásky. Pozvedám svou pravou ruku a stvrzuji s ní sásku, která tímto nabývá platnosti. Ježiš, to jsou rodiče! Ježišmarja, rodiče! Co je knězi kruh? To bude knězi kruh, to bude Jarmilka! Sedm dní je dost dlouhá doba.
Žádnou pardon. Ano, taky. Souhlasíš, Vendulo? Ano, Bareše. 7 dní nebo i týden je pro penzion bez majitele taky dlouhá doba. Víš, Mando? Ano, Bareše. Tak, já tady teda 7 dní nebudu a celých těch 7 dní na vás musím zvolévat. Ve všem. Jasný. A co když se něco stane, děvčátka? Co když nás někdo vykrade, zapálí? O tom si musíte poradit sami. Nemůže být zůstatý. Musíte zvládnout každou situaci, každý problém, všechny tři. Jasné? Tak to by bylo. A ještě je tady jedna věc. Když chybí majitel, musí ho někdo zastupovat. Takže já teď vyhlásím svého zástupce a ostatní ho budou ve všem poslouchat. Ve všem. Ve všem, Vendulo. Ano, ve všem. Ve všem. Mým zástupcem bude Magda. A taky! Jaké taky? Sama si o to řekla. A potom Magda má v branži delší praxi, jak ty, takže ono ti nic nebude vše. Ale já jsem dcera! Taky jsem za tebe cvakal alimenty dost dlouho, Olga. A nebylo to levný. Potom matinka tě přivedla, Olga je bez práce, že? No, no. Ale taky mi Magda zašiknul té ruky vlastní hlavou. Vlastní hlavou, Magdo. Já cizí hlavu nepoužívám, pane šéf. To bych ti ani neradil. No nic, a holky tě budou na všecko poslouchat. Budeš dávat na všecko pozor a holky tě budou poslouchat jako hodinky. Ve všem. Jenom jsem. No nic, já už musím jet na tu služební cestu. Barboro, pomoct mi autu s krámama. A vy se tady dějte. Bez starosti, všechno půjde jako na brátku. No je na mě. Budeme sami. Ne, nebudeme. Neslyšela jsi šéfa? Slyšela. Odjíždí na týden pryč. Správně. Odjíždí na týden pryč a já vás mám na starosti. A to si píš, že si vás povídám. Obě dvě. Ale zajdeme si někdy na zábavu do vesnice, že? Ne, nikam se nepůjde. Bez mého zvolení ani na krok. Dobře, dobře. Já už nic neříkám. Já už po tobě nic nechci. Nic. Rozumíš? Nechtěj, tvůj problém. Barboro. Taky dobře. Přijete si. Hej, ty pomocná síla.
protože to je mocná síla. To slečna to říkala, že to a, ne, jsem kapala Michael, já bych to udělala do výjimka. Dáš něco? Ne, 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 děkuju. Já jsem tady na chatě, víš, okolí a řekla jsem si, že se podívám na kamarádku Magdru. Aha, ani kafe si nedáš. Ne, ne, já musím věřit, aby mě to neviděl můj bývalý. Podívejme si bývalý. Co pak, nějaké problémy? Vůbec ne, jenom už ho nechci ani vidět. Víš, my jsme spolu chodili nějakou dobu a já jsem pak zjistila jednu věc. No, povídej. On chce ženskou jenom jako pečovatelku své peníze. Ne, cože to vůbec? No, podívej, jsme se tady dohromady a on ti byl tak milý a víš, co myslí. No a prostě pak jsem zjistila, že má spoustu peníze v té ženskou, která se mu nebude starat. No, prostě pak jsme zjistila. Ty kodem! Ježiš, to jsou oni. Ne, to nejsou oni. Chyba se Monterku nějak ještě neviděla. Pepa, my už vidíme Pepa. Pepo, rychle, nemám čas. Pojď doma, kdo? Vymáčky se, myslíš, že nemám co dělat? Můj šéf mě posílá, jestli mu nemůžete půjčit brousek na nože. Brousek na nože? Co je to za blbou, Pepo? Nemám tvůj šéf na ruku, to? Nemá. Ale mám hlad, ještě je oběd. Aha, co to máš pro Boha na hlad? Co je to za svinstvo? Boty. No to nemyslíš vážně, kdo to ten napořádu klíze? Vazí pryč, Pepo, nebo tě bíl brousku ručně, ale ne. Jdu se opít. Jo, aha, že tvůj klub je milionář. Můj bývalý klub. Leoše. Víš, on je strašně milý a dnes se má přijet se svým osobním strážcem. Šimonem. Je taková nula. Takové jedno velké nic. Udělám osobního strážce. No a dnes se má přijet, víš. Já ho nechci potkat prostě. Já bych se asi zrovna zamilovala, protože já ti nevím. A on byl tak sladký a já prostě... Ježišmarja, Magdo, musíš nám pomoct. Já ho nesmím vidět, Chcete jít za Leonem? Milionář! Občanky jsou přece jiné, ty jsou přece na sporu zavazadel, no to si ti chce dolo.
kapři, ale nedrni, je to přece zavazadlek. No? Já se strašně omlouvám, pánové, ale já musím vaše občanské průkazy. No vidíš, takže občanky stejně musíme. Pánové, běž na strava, brambory. No dobo, no já tady právě přijímám hosty. O hosty se postarám, já slyšela, že se chce. Slyšela, dobrý den, pánové. Dobrý den, krásný den, ale vy jste ještě krásnější. Děkuji, já jsem Magdalena Hroubková, já tady k tomu beru, ale vy mi můžete říkat Magda. Magdička. Pepo. Já jsem vás chtěl taky pozdravit, jako by mě sletěl Magda. Ty se ještě nepřezu, zmiz. A já jdu po ten blousek. Myslíš o blousek? Ne, blousek. Šéf povídá, blousek jsem chtěl, Pepa. Zahášný, ne? Tě to skvělý, bo tam je blousek. Nemůžete mě vás čelit s blouskem, když to ještě nemá. Zmiz mi z očí. Chlapi! To má na dobejší karta. Ten materiál teda. Jo, no, my jsme to skončili. Aha, ano, no, já jsem tady prosím, Leoška, tohle můj kamarád, Šimon. Vy už budete čekat, monolog. Za chvíličku, paní Kova, jestli budete chtít počkat, když mě můžete. No to víte, že budu chtít počkat. Kde si mám sednout? Několik paní Kova. Ukažte mi to. Tady si už mě sednout, paní Kova. To je to právě místo pro vás. Tady je to posraní. Pojď, Šimon a je to takové nic.
je a je to jeho osobní strach. Jak to všechno víš? Nestarej se, nebo ti už nic neřek. Paní Kytková. Já se na nic jim podívat. Paní Kytková. Ano, prosím. Hotovo. Chcete ukázat pokoj? Já budu s ní, holčičko. Já ti vedu bagáž. Víš, o kom ty věm mluvili? Dobře to vím. Pojď, já tě musím ukázat. No jasně, to chci vidět. Ale ne, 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 to prosím tě, ne, to my nemůžeme, víš, my se s
spolu s nimi nikde ukazovat, už to tu je strašně tajný, no. No, chápu, ale neděle budu už zachránit. Já vím, ale to se nesmí nikdo dozvědět, víš, to je strašně tajný, ale strašně. Neříkal jsi to nikomu, že? Ani nikdové. Jirmičce, no víš, chtěla jsem mi to říct, taková dobrá kamarádka mi to přece právě umělo. Ne, už to tu je hrozně tajný, to se nesmí nikdo dozvědět. No víš co, já už jsem to vím. Jo. Já budu na tebe stavně čekat za dvrza. Papa, Lenčku, moc nevěříši. Papa. Šimone, to bylo ještě horší než ta první. Když se takhle to pořád chápe. Všichni by to chtěli a všichni by to chtěli hlavně vyslepiči. No, a žádná nesmí. Prosím tě, jestli si to ty ženský navzájem neřeknou, tak to bude největší úspěch dějiná lidstva. Další. Počkej, a ty Markora, to vypadá docela. To s tou svojící vrací nezvlášť, víš, jak aby lidi jako zaregistru. Koho? Barboru, kdo to vůbec je? Leoš, kdo viděl s nimi Barboru? Neviděl. Magdičko. Prý Magdičko. Co řeš? Ty cviši, nevzdá se mi. Kde jsi byla? Kde bych asi byla, když jsem přišla zvenčí. A proč ještě není uklizená ta kuchyň? Uklizená kuchyň, no dneska si přece vařila ty. To jsem sice vařila, ale ty máš dneska psaný úklid. Psaný úklid, prosím tě, kde jsi to řekla? Přesně tam, kde jsem to napsala. Já tady rozdělím práci, pamatuju? Strč si to své rozdělování za klobouk. Já jsem dál a potom tady nehnu ani prst. To kdo by se to chtělo dělat. Když ty se vdáš, tak já už budu dál vnoučata. Vnoučata, ježišmarja, podívej se na sebe. Ty bez nějaký vnoučata už teď moci paní živíš. Já se vdám a potom už mě nějaký penzion tady nebude zajímat. Potom se bám, že tady vysměj. Chceš mi snad naznačit, že za pár dní vydáš miliony? Moje starosti. Nerada ruším, i když hádá ty si pěkně. Chtěla jsem díky strávit pod stanem, ale nerada si koupu bez pocávní, mi to líto, ale musím se ubytovat u vás. Ona lituje, že se musí ubytovat u nás. Ne, ona pouze lituje, že nemůže spát pod stanem, milionářko. Koupá zase? Nespěchy, jak mě počkám, až si dohala, mě se to líbí, jen bych tě potřebuji. To je hára. To je to mám dal. To je to vás. Když vy se tak pásně odčilujete, a já vám zapomínám něco kytku. Tohle to už se tak už říká štipka, a co dáš za sráva? Pojďte! Jaké, příšerné, podívej se, jak se nevypadáš, vidíš to? Vidím, vypadám dobře, vlastně jí teď hejlí. Šimon je přece ten blondiák, co nosí ty rychle. Hedviko, pojď, už je posadá, už je přece. Jo, radši,
slovo dobré škrtám. Prosím vás, nemáte horký čaj? Nemám, ale můžu uvažit. Pro vás ráda, pane Šumer. Odjak živá Leoš, a ten čaj bych prosil s citronem a medem. Dvojitou porci, děkuji. Ano, už to dělám. Cože? Jak cože? No dvojitou porci s citronem a medem, čemu jste nerozuměla? Vy jste říkal Leoš. Co? Co se stalo, kamaráde? Pardon, slečno. Prosím tě, dáš si čaj, výborný, s citronem a medem, tady slečna jde zrovna vařit. Jestli mě slečna za ten čaj nezmlátí, tak jo. Vy jste Šimo? Slečna to včera večer nebyla, že? No jak to tak vypadá, tak slečna má trošku respy. Vy jste celou tu dobu lhali, oba dva. Já vám něco řeknu, takový malý tajemství. Tomu neříkejte. Ale se už to všichni ví. Udělám čaj. Chlape, je to v háji. Sáska je v háji. Ale co se dá dělat? Hedvika vyhraje. Hedvika vyhraje a to v neregitá. Tak tam se máme sázet. Zavřete mi prosím, dejte mi pouta. Já už tady nechci vejít. No, jak pro koho? Já radši mizím. Tady jde o život. Slečno, neznám vás, ani by jsem vás neviděl, ale něco vám povím. Čtyřem ženským jsem slíbil svatbu. Oni mě zmátili. Proč? Vím, asi se nevíli. No, kvůli ľudě mi ale nemusli. Rovnat si první. S dovolením, prosím vás, jak vypadá náš čaj? Váš čajíček vypadá chybě. Lášku, já nechápu, jak jsem vás mohla tak dlouho přemýšlet. Já byla tak slepá, já byla úplně slepá. No, dobře, milostivá, ale to už jste říkala, že jste byla slepá. Víte, že mi odpustí, já už jsem to viděla. Víte, že půjde se mnou na procházku odpoledne. Kam? Přece do lesu, já vás tak těším, Lášku. Papa, ale moc vás těší. Viděl jsi to? Krásně podezavý exemplář. Viděl jsi to? Co jsi mi udělal? Ne, nic. Dobré ráno, Leoši. Dobré ráno, Leoši. Já jsem vás tu vysvět urážela. To je nevadí. Udělala jsem trasem poštivá holka. Leoši. Já se vám za to velice omlouvám. To je dobrý, nechte to být. Já se vám za to velice omlouvám. Já jsem to tak nemyslela a budu velice rád. Já? Když mi řeknete Irma, že odpustila. Řekněte, že mi to řeknete. Řekněte Irma, že odpustila. Jak to bylo? Irma, že odpustila. Dobře, Irmo, vše odpuštěno. Já věděla, že mi to řeknete. Já na procházku sama se tak dobré větra, tak tata Valáši. Co to bylo? Já si podle toho více plát číslo dvě. Co se nic neudělala, ani nechci jim nic dělat. Některou z těch dvou? No to ani náhodou, některou z nich si určitě nevezmu. Co jsi to říkala, slyšel jsi to? Ty jsi bohatý. Já? No jasně. No jasně. Dobrý den. Asi čekáte na snídaní, že? No ale dneska máme žít poledně mordíčko. A kuchyň nikdo není. Kuchyň je prázdno a já za ní dělat nebudu. No tak to je paráda, tak já se dneska ani nenajím. Leošku. Že jste to vy, tak pro vás udělám snídaní extra speciál. Víte, já bych to jinak nedělala, že jste to vy, no já mám pro vás takovou slabost, vy se mi totiž líbí. No prostě, bude to tak výborná snídaně, že vás to celého zruší. Úplně celého.
celého, tak já věřím. Co? Slyšel jsi to? Slyšel jsi to mě, že vzruší snídaně? Co mi to tam připete? Vízi mě, počmu. Dobré ráno, všem. Byla jsem ve městě. No nebojte, snídaně bude. Ale to nevadí, snídaní dělá ta druhá. Nějakou vzrušující snídaní. Jak se jmenuje? Barbora. No. Barbora dělá snídaní. Výborně. Pak tady nemusím být a můžu si na chvíličku projít. Leoši, dobrovolně. To je dobré, já tady počkám na tu snídaní. Správný chlap se objede bez snídaně a správný gentleman neodporuje dámy. Leoši, vaše ráno. No dobře, ale já jsem ještě nesnídal a já nechci být gentleman. Pepo, co tu zase děláš? Mám dámeček, a co máš ty? Já mám tragický osud podle všeho. Pepo, uhlo, krásné. Nechte mě, ženská. Jdu se opít. Já nejsem. Nejsem štodolivý, opravdu ne. Nejsem štodolivý, ale... Leošku, já si to přeju. Já si to tak přeju. Cítíte to? Ta jemná hojná vůně? Jak to lehtá i chutilé na čichové pohárky? Takové opojné, nesouzení. To se bane z kuchyně? No, tam se přece něco peče, tam se něco smaží. Jídlo, dobrý nápad. Nechcete si mě říct, že ne? On si vstal. Ne, ale... Vypadáte hrozně. Odpovězte, chcete nebo ne? Tedy... Vy jste se měli být předtím, než jste byl ten milionář. Teď už si vás nevezmu. Na to jsou jiné. Lepší. Kdo je milionář, já? Vy, kdo jiný? Všichni tady víme, že pan Louš je milionář, co se zhání nevěstku ke svým penězům a pak. Šimon je jeho osobní správce. Židli, já chci židli, kde jste takový nesmysl slyšela, takovou hloupost? Prý, já, jaká kamarádka od mě, všechny mi to řekla, že prý s vámi chodí, ale vy prý hledáte, že to jen ke svým, tak se s vámi rozešla. Ale to je přece úplná blbost. Hedvika, to mohla být jedině Hedvika. Stůjte tady, tady na tom místě, se nehybejte, já jsem hned zpátky s kamarádem, všechno mu to řekněte, tak jak jste mi to řekla teď. Ano. Zůstaňte na tom místě. Tady si sedni a teď budeš teda čumět, protože co se tady děje, tomu nebudeš věřit, tak mluvte si, mluvte. Dej mi pokoj, nic nezajímá, jak si spát. Ale spí se večer a ne odpoledne, stávej, poslouchej a vymluvte, mluvte. No, pan Leošek je milionář. A máš to, slyšel jsi to? Já, že jsem prý milionář a zhaním tady nějakou ženskou ke svým penězům. A víš co ty? Ty seš prý můj osobní strážce. No, Hedvika tady byla a všechny tady ty nesmysly jim navykládala. To jsem zvědavý, co s tím budeš dělat. Všechno to byl jenom tvůj nápad. No, Hedvika tady byla. No, čekaj, co? Byla tady Hedvika a všechno tohle jim řekla. Nebo fakt? Jo. To si měla Hedvika. Byla tady a tohle jim navykládala. Proto po mně jdou jak slibice po chrtu. Fakt to bylo, to není možný. To není fér. To není fér, no. To není nějaký, to není žádný fér. To je nějaký fér, že to není žádný fér. Sakra, že... Moment. Počká, přestaňte se hýbat, přestaňte říkat, protože právě mě něco napadlo. Ty si zapomněl, že jsme to dělášky.
může přece vyhrát zásku. Dodit to tvoje přiznání, že ty nejsi milionář a že já jsem tady bohatší. No jasně, asi to jde, to je ten plán. Jen počkejte, ty blinky, mám za sebou jeden angličák navíc. Cože? Šimone, ani náhodou. To by nestačilo, že mě tady celý den tam ty ošklivý psy mučili, ty chceš ještě, aby mě zmlátili? No to ani náhodou, do toho mě jedná. Ale ty si mě takový péči nezmlátí, že? Když trneš, tak tě nezmlátí. To já pěkně děkuju, dejky, neprozraďte nás, jde tady skoro život. Já jsem pro každou špatnost. Vy nejste milionář, opravdu. Nejsem, možná někdy. To je dobře, ode mě si nikdo nic nedá. Výborně, výborně, výborně. Tak Šimo, já je všichni přivolám. Neděli, Šimo. Hoří, hoří, Šimo. Hoří, hoří. Magda, trénuješ to, aby se přišla o svůj plus, mě vyžalová krásku.
zasnubuje. A zrovna ty máš z toho radost, no já se mě to vykládají někomu jinému. Proč bych nemohla mít radost za zásnub? No, paní Magda přece přeje blížnímu svému věc. Ona má přece radost z té hranosti. Asi jo, asi jo. Ona vlastně zítra zásnuby? Já. No jo. Já. Ježmarja, no tak, teď ty víš žízeň.
Já chci pít. Zdravím, Šimone, ahoj, jak se vám určitě dobře, aby jsme to nezdržovali vláka. Jo. Jdu ti oznámit, když se budou padat naše zásnuby, budu to tady, ve 12. 12 ne, 12 odmítám, to odmítám, já odmítám 12. Ne, 12 odmítám v kuse vrtečku. Tady, ve 12. 12 ne. Nechci žádné zásnuby. Ale ty můj bravenečku, ty vůbec nemusíš tím. Stačí, když si já těším se na to. Dáme sobě stoly, bude veliká sláva, tak pak pavrou. Ve 12. Ve 12? V pravé poledne? To bude asi zastřelen. No, není sám, kde je tady nervózní. Je tady slečna Magda. Zasnoubit s tímhle pánem. Cože? No, tak
Teď je to furt málo. Vy se hodláte zasnoubit s tímhle podvodníkem, kterého se klidně, ale bez mě! Olbříško, já už nechci pro ani minutu, obcházíme, odjíždíme! Ano, Jirmičko? No, odjíždíme! Ale já si nestačím zabalit, prosím tě! Tak ty kravy necháme tady! Jste posrali v kyně? Tady víme v pensionu? Tady se líbilo i kočkou i s paroukem. Jak se pěkně ožrali, paci. Hej, tu je Rytková a ta druhá, co tě nezná. Nelíbí se vám v mém pensionu? Nechce klid, pane Plesník, víte? Posaďte se, no, a vy vám tady něco prážete. Viděl jste už někdy divadlo? Vemu vám dobré otázky. Jsem nějaký bydlák, sportní dolní. No víte, že jsem viděl divadlo. To je taková řečická otázka, pane. Proto. Já vám na náhodné příkladu ukážu, jak vypadají zásluhy. Divadlo potřebuje rekvizity, zásluhy potřebují prsteny. Tady jsou prsteny. Divadlo potřebuje i herce. Pepo, pojď dál! Pepo, to máš zase na sobě. Čisté boty. Chvíjde, pane Plesník. Na zrkne se přijoukej se. Ty se ženíš na vše? Pepa se nežení, Pepa nám ukáže zásluhy. Šimon, Bobo žádá o ruku a Pepa žádost přijme. Cože? Tady jde o chlapa? Pepo, nebo to nemůže nikdo uznat. Vy na vašem místě tak si moc nevyskakuji. Nevím, kdo tady minulý týden rozhlásil, že ložek je vyrovnášený. Kdo to by na nebo to taky padlo? No, pojďte mi to. Nemůžte zbytečně. Ale on je přece chlap, nemůžou být spolu zásnu. Dá, Že asi nemůžu mít zásluhy, jo? Haha, pak to moment počkat, to ne. Jak zněla sázka, co? Jak zněla? No, že se budou konat tvoje zásluhy, ale mé zásluhy se všemi ženami. A to chci náhodou pamatit, to jsem byl ještě střízlivý. No, ty to víš taky, ty si na tom sekla, pamatuješ? Pamatuješ? Já už mlčím, já už neříkám ani slovo. To myslíte vážně? Pepo, to myslíš vážně? Máte špinavé boty. Zdroupy. Dostevo, tady to nemá žádný problém. Celá matka, nos nahoru a krok jako dělostřelec. No tak co by si dívat? Tak si nic nedělal. Žádám vás o ruku, chcete si mě vzít? Ty? Aha, první! Aha! Já vlastně vůbec nepiju, ale tohle bylo oběma a mám hlad, takže já se jdu najít. Čau. Jo, tak dík. No, tak jak se vám to líbilo, pane majiteli? A to bylo všecko? No to přece stačí. To přece stačí, ne? Nic nestačí. Zásluhy se musí okecat. To musí být poezii, to musí být práci. Nějaké ano, ne, to si nechejte tamhle za rok do kostela, tam to stačí bude. Ale to musí být, chcete si mě vzít? Já, pane můj, štěstí spaluje mě jak si zemi. Nechcete, co, pane prosím, nechcete nám to tady s Šimonem ukázat? Víte, my jsme ještě všichni svobodní, no a vy jste vzor, jak hromno a... Myslíte? Potřebujeme vzory, víte? Myslíte? Já si to nemyslím, já to vím, já se na vás podívám a vidím umělec. Jo, rád. Pane majitel, nemusí se na to dívat, tak dali oči. Pane majiteli, žádám vás o ruku, chcete si mě vzít? Chci. To slovo je smaté. Já s radostí si vás vezmu. Štěstí zleva i zprava mě vackuje. Uvnitř mě to je, jestli... Že? S potěšením říkám ano. Aha, druhé! Jaké to bylo? Bylo to zbytečné, pane majiteli. Tak. Tak se hraje divadlo. Výslovnost a gesta. Tak se dělají veliké scény. Gesta, to je to, co už dneska neumíte. No nic, mládeži,
Bavte se tady dobře. A já si jdu nakapat do strojku. Já se na takovou komedii dívat nebudu. Ještě počkejte, toho si přece nemůžete nechat ujít. Tím ho nečeká. Jo, teda no. Žádám tě o ruku. Chci si mě vzít? Ano, chci. Pustili mezi herce a herečky hlavně. A poprosím sem režisérku Gabinu Sehnalíkovou. Gabi, pojď ke mně, prosím tě. Povídej, přeháněj, Zdenova, u vás nového po roce, co se dělo, co plánujete, jak se mají výtečníci? Výtečníci se snad už teď mají dobře, mají to za sebou. Myslím si, že to zvládli na výbornou. Aspoň váš potlesk tomu nasvědčoval, i když je pravda, že asi tak 3 týdny nazpátek to vůbec nevypadalo, že na festivalu budeme hrát.
protože jedna z mých hereček šla do nemocnice a nevědělo se, jak to nakonec dopadlo, že se našla jedna zástupkyně, Karolina Gottwaldová, které patří naše zvláštní poděkování, která to teda vzala za tu nemocnou, ale ta se nám naštěstí vrátila, ale i přesto dodatečně Karolíně moc děkujeme. Tolik této hře. Proč právě Podhorský penzion? Ono je čím dál těžší vybrat, protože vidíte, že je nás poměrně hodně a hry, co by se nám třeba líbily, tak je obsazení, já nevím, 5, 6, 7 herců a všichni si chtěli zahrát a všichni jsou skvělí. Někteří, dalo by se říct, že rostou hru od hry. A takže jako po dlouhém hledání jsme se shodli tady na této hře. Co bude příští rok, určitě se chtěl zeptat. Příští rok vlastně bude 10. výročí a bude takové malinké překvapení, protože se chystá vlastní tvorba. Víc neprozradím. Děkujeme. Asi budu odstřelena. Dobře, tak nejenom vlastní tvorba, tak ještě přidám, že vlastně, když jsme měli 5. výročí našeho souboru, tak jsme uspořádali pro naše příznivce, přátelé, rodiny známé, uspořádali jsme estrádu k tomu 5. výročí, takže možná, když všechno dobře půjde, tak bude i k 10. výročí. Výborně. Já jsem si všiml, že tvoji herci přibírá s rukou starosti města Bučovice Radovana Válka, režisérka bučovických výtečníků Gábina Sehnalíková. Soška, festivalová cena, Bučovický zajíc. Je předána. Pane starosto, děkujeme, Gábi, gratulujeme. Média zableskají a děkujeme moc. Gábi, díky ti. No a...